Zdravíčko, já tě vítám u nového videa a dneska budeme opět malovat. Mám tady dvě takové malinké plátinka, ale na ty nebudu malovat já, ale tříska s mlokem. Pokud budeš chtít vidět, jak to celé dopadlo, tak určitě tohle video dokoukej až do konce. Nezapomeň mě sledovat na mém Instagramu. Taky se určitě přihlaš k odběru na tenhle kanál, zapni si zvoneček, aby ti žádné mé nové video neuteklo. A my můžeme jít na to. Já tady rozbalím naše plátínka a co vlastně bude pointou tohoto videa. Hodněkrát, jak už na TikToku, na Instagramu, všude mi vyskakovaly takové videa, kde tyhle nebo velké plátna dáte pod nějaký sáček, dáte na to pamlsek a psy to udělají nějakou takovou zajímavou koláž. Mně se to hrozně líbilo a napadlo mě, že bych to mohla vyzkoušet s potkanama. Volčík už se na mě kouká, že co to tady zní za hezkou ňamku. Prvně si ale musíme vybrat, jaké barvy budeme používat. Takže mladší kupacem, tady mám už našeho dobrovolníka. Mlčík si tady půjde první vybrat barvičky, jaké chce. Tak, pane Mlčínský. Pane Mlčínský, no jasně. No je. Dám ti tady na výběr žlutou, růžovou, červenou, zelenou a modrou. Já ti to tady hezky všechno povyskládám a ty si vybereš dvě barvičky. Jo, tak pánovi se tady zalíbila růžová, dobře, takže první růžová a jaká teď další? A modrá, dobře, dobrý, nekousej to hlavně. Jo, tak pánovi by se líbila i zelená, dobře, tak ti dáme i zelenou. Ale víc už barev nedostaneš, ale to už je moc barev, mlčíku, to už je moc barev. Mlčík se vybral teda růžovou, zelenou a modrou. Chtěli jsme jenom dvě barvy, ale mlčík musí být vždycky jako speciální, takže máme tři. A mám tady takový sáček, který se prostě sám zavře, když ho jako... Chápám se. Na to plátínko dám prostě libovolně nějak ty barvy. Uf, dobrý. Jsem si myslela, že jsem si zamazala tričko. Teď to dám hezky do toho sáčku. Výborně. A aby měli nějakou motivaci to vůbec slízat, tak jim tady dám hezky pribináček na to. Dívej se, co to tady máš. Doufám, že bude mít dostatečnou sílu na to, aby tam něco z toho udělal. To on má rád, pribináček. Já mu pomůžu. Nic nedělá. Tak možná tam potom ještě na to trošku šlápne, doufám. No musí s tím něco udělat, Božátko. Ten si dává. No. Kdyby si to vzala utek s tím, to bys čuměla. To bych teda koukala, no. On to úplně tak s lehkostí úplně líže. No ale mladšíku, ty jsi tam vůbec nic neudělala. Už tady máme takový hezký křížek. Takhle. A? Už tady máčknul, už tady na to máčknul. A už tam taky vedle. To má jak twister, na každou tu barvičku musí zmáčknout. No ty jsi šikovný, musíš pořádně všechno. Jaká myslíš, že je mlková oblíbená barva? Nevím, jako dost se zakousával do té růžové, takže bych asi řekla, že ta růžová. Ježiši, on to úplně obešel. A dobrý. Dobrý, dobrý. Tady, hele. Tak, šikuláš. Kulička má tam vodu, no, tak ty jsi kuličkama. Já mu to tady položím, tak. A je pryč. Já myslím, že účel to splnilo. Já ti do toho zahraju doprovodnou hudbu, jo? Jakže? Mlčíkův výrobek vypadá tady takhle. Asi jsem tam dala trošičku hodně zbytečně barvy, ale... Možná jo, no. Ale myslela jsem si, že se do toho pustí trošičku zuřivejc, do toho pribináčku, ale... Tobě se to nelíbí? Ne. Proč ne? Udělal to tvůj syn? Ale po tobě, očividně. Mám tady i takový hezký stojan. Položím na to a počkám, až to zaschne. Takže páni, víc jak polovina vás u mě nemá přihlášený odběr, takže můžeš mi říct, jako na co čekáš. No, díky, běž si to zámat.
Možná se někdo bude ptát, že proč jim nenatřu rovnou pacičky, aby se proto proběhly tím, že bych jim ty packy natírala, musela bych je držet, natřít, pak bych jim to musela umývat. Je úplně nechci stresovat a tímhle si myslím, že to bude takové jakože jednodušší, že budou mít ňamku. Tady je pan Hovínko. Žlutou, zelenou, červenou, tmavší a růžovou. Pojďte si vybrat. Ne, pojď si vybrat. Nechci žádnou. Jo, vyber si nějakou. Čupuji si červené. Jakoby projevil zájem malinký. O tu žlutou a o tu červenou. A, dobře, takže růžová. A červená? Takže růžová a červená. Ty jsi vybrali růžovou a červenou. Mám tam trošičku té barvy míň. Snad se mi to nějak jako povede. Červená, doufám, že to... Jo. Tak jsem dala trošičku hodně, no nevadí. Tak, musím to tady opatrně dát. Oj. No co to je? Hello there. Pojď, Tříska. Tady. No. Tak už vidíme, Tříska už se do toho hezky pustil. Už nám to tam hezky baští. Udívejte se, jak si to tady drží tou pracičkou. Jak si to pápa, no chutná mu. Já myslím, že kombinace červená a růžová vypadá spolu moc hezky, Třísko. No, už to budeš mít za chvíličku spapané a můžeme vidět, že to tady má hezky rozplácnuté. Určitě mi dolů do komentářů můžete napsat, které z těch dvou se vám líbí víc, jestli to Třískovo, anebo to Mlčíkovo. Ty už si to papal? No, ještě to tam pořádně. Pořádně, no hezky tam na to šlapeš, no ty jsi šikovný. Ty jsi šikovný. No to už je všechno. No, a dostaneš ještě do brudku. Nikdo tu, že jsi to povíš hodný. Musím opatrně, co nám to neotlačí. A mi se to zaseklo. No nádhera. A já to tady hezky položím na náš stojánek. Který mi právě spadl. Tady je Třískovo dílo, Mlčíkovo dílo. Napište mi do komentářů, které se vám líbí víc. Já nevím proč, ale trošku mi to připomíná cover od Kelina. Ale spíš jsem jako mimo a nevypadá to tak vůbec. Děkuji, že jste tohle video dokoukal až sem. Určitě nezapomeň dát like na tohle video, ať ho podpoříš, a my se uvidíme u dalšího videa. Tak se měj hezky a čus!